Dámy a pánové, přistáli jsme na letiště Václava Havla v Praze, je 22 hodin a 35 minut a venkovní teplota 12 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím sedět připoutání až do úplného zastavení letadla, zasnutí transparentu, připoutejte se. Od tohoto okamžiku nejsou již žádná omezení pro používání elektronických přístrojů a mobilních telefonů. Zavazadlové schránky otevírejte opatrně a před vystoupením se ujistěte, že máte všechna svá kabinová zavazadla a proto zkontrolujte i obsah kapsy v sedadle před vámi. Přejeme vám příjemný pobyt v Praze, případně bezpečnou cestu do vaší cílové destinace. Dámy a pánové, naše posádka se s vámi loučí. Pevně věříme, že jste si dnešní let s námi užili tak, jak jsme si jej s vámi užili my. Jménem českých aerolinií vám ze srdce děkujeme za přízeň, kterou jste nám v posledních 101 letech projevovali. Bylo nám ctí a doufáme, že každý váš další let, na kterém uvidíte naše barvy, bude vždy OK. Nashledanou a dobrou noc. Ladies and gentlemen, we have just landed at Václav Havel Airport in Prague. It's 10:36 p.m. local time and the outside temperature at the airport is 12 degrees centigrade. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has to a complete stop and fasten seatbelt signs have been switched off. There are no further restrictions on use of electronic devices and mobile phones. Please be careful when opening the overhead compartments and before leaving the aircraft, check your baggage and the seat pockets. We wish you a pleasant stay in Prague or a pleasant journey to your final destination. Ladies and gentlemen, our crew says goodbye to you. We hope that you enjoyed today's flight with us as much as we did. On behalf of Czech Airlines, we thank you from the bottom of our hearts for the loyalty you have shown us over the past 101 years. Flying for you has been our honor and privilege, and we hope that every of your future flights where you see our colors will always be okay. Thank you and good night. Dámy a pánové, hovoří kapitán. Dovolte mi na závěr také několik slov v části historie Československa, České republiky, nás všech Čechů. Historie, která se právě uzavřela. Dnes po bezmála 101 letech přistál poslední let českých rolí zde na letišti v Praze. Já bych chtěl jménem všech současných i bývalých zaměstnanců ČSA poděkovat vám, našim cestujícím, že jste nám vždy důvěřovali a usedali do našich letadel s pocitem jistoty a bezpečí, které jsme vám s hrdostí a láskou poskytovali. České aerolinie dokázaly v turbulentním 20. století přežít všechny historické epochy, zvraty, kterými Čechy a Slovensko prošly počínaje nelehkými počátky letecké dopravy. Ve 20. a 30. letech přežili období okupace, socialismu, divokých 90. let i následného nelehkého období charakterizovaného především bojem s terorismem a globální pandemí. Bohužel historie a tradice byla přemožena rozhodnutím majitelů o ukončení provozní licence společnosti a tím i vlastním ukončení provozu pod značkou OK k dnešnímu dni. Bylo nám smutnou povinností uzavřít tuto epochu a já osobně si z tohoto dne odnáším jen posílení svého přesvědčení, jak je důležité, aby se lidé v této zemi poučili z vlastní historie a chyby, které učinili, již neopakovali. Děkujeme vám, že jste nesletěli s českými lodemi a přeji vám klidný večer. Ladies and gentlemen, this is Captain. Allow me to conclude with a few words about a part of history of Czechoslovakia, Czech Republic, of us all Czechs. The history has just come to the end. Today, after almost 101 years, the last flight of Czech Airlines landed here at airport in Prague. And on behalf of all current and former employees of Czech Airlines, I would like to thank you, our passengers, for always trusting us and boarding our planes with a sense of security and safety, which we provided to you with pride and love. In the turbulent 20th century, Czech Airlines was able to survive all the historical epochs and twists that the Czech Republic and Slovakia went through, starting the difficult beginnings of the air transport in the 20s and 30s, surviving the period of occupation, socialism in the wild 90s, and subsequent difficult period characterized mainly by the fight against terrorism and global pandemic.
Unfortunately, history and tradition were overpowered by the decision of the company's owners to terminate the company operating license and thus the actual termination of operations on the OK brand to the date. It was a duty for us to close this era, and I personally take away from this day the only strengthening of my belief in how important it is for people in this country to learn from their own history so they do not repeat the mistakes they have made. Thank you very much for flying Czech Airlines today, and I wish you a peaceful evening. Bye-bye. Ouais, les Hercules ou je sais pas quoi. Hein? Les Hercules ou je sais pas quoi. Cabin crew approaching stand. Vous appelez